Dobrý den, tady pěkné pódium. Takže, mě jmenuji Milan Mazecký, přicházím z Ostravy, nejsem ale přímo astronom, spíš nějaký vědecký pracovník, co sedí jenom u počítače a chce nám něco ukázat z toho, co dělá, takže to o stavbách, je to spíš o pohledech. Je to o pohledech z vesmíru, ani ne tak do vesmíru, jako spíš dolů. Jediná hvězda tady v této prezentaci je tady snad Jirka Gagarin, který byl asi tak první ten člověk, který se měl možnost podívat se z toho vršku, i když ten výhled neměl nejlepší, ale pořád lepší než tady Bělka a Střelka. Bělka a Střelka, nicméně Jiří Gaspen na základě Bělky a Střelky dokázal se vrátit, to byli vlastně první piloti, kteří se dokázali z oběžné dráhy vrátit zpátky. Dneska, když se podíváte, co máme všechno na té slavné oběžné dráze, tak teď je problém spíš opačný, že už nechceme potom, aby se nám to smetí, některé z těch 4000 satelitů vraceli k Zemi, nebož spíš se řeší, jak je nejlépe zlikvidovat bez zbytku. Někteří lidi se rádi podívají na svět z výšky vlastníma očima, jako tady nejvyšší skok v roce 2012 provedl Felix Baumgartner z výšky 39 kilometrů a vyskočil si a podíval se tak bystro, že dokonce i přeskočil rychlost zvuku, no, v podstatě v tom roce 2012. A teď už je teda 2014 ho zase někdo jiný ještě přeskočil, to byl nějaký vlastně šéf Google. Ale co jsem chtěl říct je, že nejsou to jenom těhleti vyloženě vyvolení, kteří se mají možnost podívat, protože se můžeme podívat třeba i my, pokud se dopravdy podaří udělat vesmírný výtah z karbonového vlákna a pak možná můžeme se mrknout z oběžné dráhy na nějaký pěkný pohledy, které jsou zatím možné jenom z vesmírné stanice ISS třeba. Povídám o pohledech očima, nicméně naše oči všechno nevidí, proto máme vlastně ty družice, které se nám starají, dívají se na tu naši planetu Zemi trošku jinými způsoby. Tak, jak my nemůžeme vidět. Některé sledují různé elektromagnetické vlnění, jsou to takové ty boží družice, taky byly posvěceny většinou při startech a mají možnost vysledovat nejenom barvičky, ale třeba nějaké gravitační pole, magnetické pole. Tady takto vypadá naše Země, jak ji vidí. Je to trošku přehnané samozřejmě, ale takto se můžeme podívat na Zemi očima družice Goče, která studuje vlastně gravitaci. Jiné naše družice se dívají na čistotu našeho vzduchu. Je krásně vidět takový obláček nad Ostravskem. No, tohle je zrovna z družice z Kiamachy. Tím, že máme družice, které lítají od nějakých těch 70. let, tak je možné vysledovat různé změny právě v čase. Tady vidíte vysoušení Aralského moře z družice Landsat. Případně se podívat na to, jak pěkně odlesňujeme, jak pokročuje naše civilizace. Tohle je amazonský prales opět očima Landsatu, který je odlesňován naše plíce Země. Takovéto sledování má potom příjemný dopad, nebo mají ty družice rádi nejenom lidi, co se na to koukají, ale třeba i takový kahaunosatí, kteří vyloženě
právnou po tom, abychom se dívali na to, jak se tam nelegálně odlesňuje a děláme si palmový olej na čipsy. Já teda osobně se momentálně zabývám spíše radarama, protože radary vidí podobně jako, řekněme, máme aspoň nějaký obrázek, dokážu si představit, co to je, a hlavně vidíme skrz oblaka, což právě pro ty KH-nosaté je taky výhodné, protože v těch tropech máme je většinou oblačnost. A tyto radary se dají využít i pro účely vysledování poklesu nebo nějaký změn jako sesuvu a tak dále. Jsou citlivé na milimetry, řekněme. To je jenom tak bokem, jak všude ty družice se můžou dívat na ten svět, řekněme. Ale co z toho, že vidíme, že se po zemětřesení v Nepálu z jedné strany poklesly hory a z druhé strany nazvedly hory o metr, když to zemětřesení stejně už proběhlo. Takže těmato družicama prostě nezměníme svět a pro naše účely, no, poslouží nám, aby jsme se na tu zemičku krásně dívali a viděli jináčí pohledy trošku, než které se nám poskytují od nás. Tohle je třeba pohled na Irán. No. A já vlastně jsem nevěděl, co čeká do Pečaku, že jste nevěděli, co tak čeká do mě, takže příští rok třeba bych to dal ještě.